Tak ahoj. Ahoj zájemci o přírodní vědy. Já jsem přemýšlel, o čem bychom si dneska mohli povídat. A zjistil jsem, že vlastně už jsme začali dělat nějaké reakce, začali jsme si povídat o atomech, o jejich velikostech a taky jsme si začali vlastně vysvětlovat vazby mezi nimi. No, co to tady máme? Tady máme nějaké dvě kapaliny. Tak smícháme. Když chemik neví, co to je za kapaliny, tak se prostě smíchají. To je. Wow. Wow. Podívejte se na to. Když nevíte, tak to smícháte. Krásný, podívejte se. Taková krásná modrá barva vznikla. No a to je právě ten důvod, proč bych s váma chtěl dneska diskutovat o struktuře atomu, znova se k tomu vrátit. A to z toho důvodu, že bez ty struktury nejsme schopni. Jsme schopni víc chápat a odvozovat, jak ty jednotlivé látky mezi sebou reagují, jak reagují ty atomy, jak se dělají ty chemické vazby. Jo. Takže z toho důvodu. Tahle ta látka, co tady vznikla, to už ve středověku používali malíři na malování obrazu. Budeme si jednou o ní taky povídat v rámci dalších typů vazeb, ale dneska jsem vám chtěl hlavně ukázat, že opravdu, když chcete ne něco se memorovat jenom naspaměť, tak je potřeba taky k tomu znát nějaký principy a ty principy začínají od těch základů, od těch atomů a od těch vazeb mezi nima, aby jsme potom mohli třeba vysvětlit, co se to tady teď krásného stalo. OK. Uklidíme si to tady trochu. A vrátíme se. Já jsem si tady udělal stojánek. Nebo dělám si tady takhle stojánek. Trošku to nasvítíme, abyste viděli tu periodickou tabulku. A znovu se vrátíme k tomu struktuře atomu. My jsme se o tom už bavili nějaký třetí lekci, kde jsme vlastně řešili, jak ta periodická tabulka vlastně vzniká, nebo co se s ní dá všechno vyčíst. A taky jsme si rozkreslili Bohrův model atomu, což byl vlastně model atomu, který byl popsán začátkem 20. století, někdy v roce 1913, to publikoval, ale samozřejmě se na tom pracovalo dřív. A je to takový hrubý odhad, nebo snažili se věci udělat takový hrubý odhad, jak ty kuličky všechny mezi sebou reagují a jakým způsobem, proč reagují a co teda v těch kuličkách, v těch jednotlivých atomech je. My jsme si tady kreslili, že atom se skládá z jádra, to je jádro, a aby byl stabilizovaný, tak kolem je takzvaný elektronový obal. Tady napíšeme elektronový obal. Obal.
tom jádru. Máme nějaké protony, ne nějaké, ale hlavně protony, který nějakým způsobem tam koexistují, potom se budeme taky bavit, proč tam koexistují a jak tam spolu vydrží. A kolem jsme si kreslili různý elektrony. Kreslili jsme si, že máme hladinu první, kde se vejdou dva elektrony, nějakým způsobem můžou obíhat, potom máme hladinu dvě, kde těch elektronů už může být víc, a aby to bylo elektrony neutrální, tak když máme čtyři protony, tak máme čtyři elektrony. Jenže, když si znova podíváme na to jádro, nějakým podmínkám, takhle bude to jádro a bude kolem ta, dejme tomu, ta elektronová vrstva a nakreslíme si to na atomu, třeba stačí vodík, jo, že tady bude jeden proton a k tomu bude, aby ten atom vznikl, jeden elektron. Tak Bohr si myslel, že, nebo myslel, on ještě jako bral to z přírody, jak jsou třeba planety kolem Slunce, že ten elektron prostě obíhá kolem toho jádra. Má nějakou kinetickou energii, je na nějaký energetický hladině a interaguje samozřejmě s tím protonem a vzniká, interaguje s tím protonem a elektrostaticky a je nějakým způsobem na kruhové dráze kolem něho, jako planety kolem Slunce třeba. Jo, protože ta, místo gravitační síly je tady elektrostatická síla, která to urychluje, furt tu rotaci zajišťuje a stabilizuje. A hlavně ten elektron neunikne do prostoru, takže ten atom také funguje. No, jenže později se zjistilo, že elektron, který obíhá, tak je vlastně jako elektronový vodič, je to elektronový proud, jakoby elektrický proud. Proud elektronu. Elektrický proud je proud elektronu. A kdyby tímhle způsobem třeba tady také obíhal ten elektron, tak jako u každého vodiče by se tady začalo vytvářet magnetický pole. Pravidlo pravé ruky, směr toku elektronu a tady by se kolem začalo tvořit začalo tvořit magnetické pole s nějakou indukcí B. Magnetické pole. To magnetické pole, které by se tady vyvíjelo, tak by vlastně byla ztráta energie a ten elektron by postupně ztrácel výšku a pomalu spirálovitě, protože by začal ztrácet samozřejmě hlavně rychlost, takže tím i výšku, protože by se začal o to víc přitahovat k tomu protonu a spadl by do jádra, kde by vlastně se střetl s tím protonem, přitáhli by se k sobě a ten atom by jako takový úplně zanikl. Takže pozor, musíme si uvědomit, že obíhání elektronu kolem protonu nemůže být tímto způsobem, protože ta magnetická indukce, ten magnetický pole by vlastně bylo zdrojem ztráty energie a takhle by ten atom nebyl schopen vůbec fungovat, nebyl by vůbec stabilní, vlastně by nebyl vůbec možný existence. Z toho důvodu se přemýšlelo, jak z toho ven,
A byly různý modely. Byly modely, že později se totiž, hlavně se tím způsobem nedá ani vysvětlit vazby, nedá se tím vysvětlit ani to, že máme několik hladin elektronů a mezi nima je prázdnota a ten elektron má buď to energii 1 nebo energii 2 a je ta energie takzvaně kvantována, což normálně v mechanickém světě není, tam zrychlujete postupně, tady je to skokový zrychlování nebo skoková energie, jo, není postupná. No a když tady bude zase jádro, tak se vymýšlelo, že by ten elektron, přišla totiž už doba nějakých 30. let, kdy se začalo zjišťovat, že elektron může fungovat jako částice, ale taky může fungovat jako vlna. Jako chomáček vlny. Můžeme si to tady předvíst. Začalo se nahlížet na elementární částice tak, že buď to je to taková koule, a nebo to může být takový vlnové klubko. To vlnové klubko totiž má tu výhodu, že se s tím líp pracuje z hlediska energií a z hlediska toho, jak vlastně začalo se vysvětlovat, z čeho vlastně ta elementární částice je. Protože se začalo zjišťovat, že ta elementární částice může vysílat fotony, anebo fotony přijímat. A to se dá a tím zvyšovat nebo snižovat energetický stavy. A to se všechno dalo vysvětlit tím, že jsme z toho elektronu jako klubko, který nějakým způsobem bylo schopno tu mechaniku vlastně vysvětlit tak, že se to chová jako elektromagnetické záření a nebo elektromagnetická částice a tímto způsobem se dali vysvětlit jevy, které by normálně mechanikou fyzikální se vysvětlit nedalo. Ten vlna, která v tom elektronu, kdyby se to také vlnilo v tom elektronu, tak se máme tam nějakou sinusoidu, která by nějakým způsobem takhle se vlnila a hotovo. Později se ale, ta vlna by se jakoby ztratila. Později se ale zjistilo, začalo se počítat s tím, že všechno tady totiž má energii rychlosti světla. A proto se dá říct, že tady dochází už posunu času a déle podle teorie relativity. A to znamená, že ta vlna se někam vlní, ale ta informace do toho středu se dostává s nějakým delta T zpoždění. A to udělá tu interakci, že se ta vlna začne jakoby zpomalovat a začne se vracet. Tím se udělá vlastně jako vlnové klubko, kdy vlastně začne být ten elektron nebo jakákoliv jiná elementární částice stabilizovaná v takovém právě vlnovém klubku. Říká se tomu de Broglie vlny a pomocí vlnové charakteristiky elementární částice se dá vysvětlit vlastně spousta dalších jevů. Aby jsme si představili, tak když se podíváme znova na to jádro, nebo nějaký ten proton, tak ten elektron může obíhat kolem toho protonu v takové jako kulové sféře. V té kulové sféře ten elektron může obíhat, má tady nějakou energii a je na nějaké vrstvě. Ta první vrstva
se jmenuje vrstva K, ale na to se ještě potom podíváme, je to vlastně hlavní kvantové číslo, protože se to kvantuje podle toho, kolik má energie. Když má energii 1, tak je v první vrstvě, když je má energii 2, tak je potom v druhé vrstvě. Tohle to je vlastně atom vodíku a my víme, že elektron může, na rozdíl od protonu, když přidáme další proton, tak ty se spolu snesou. Ale elektrony se moc spolu nesnesou. Elektron je takzvaný lepton. Elektron je lepton. A leptony jsou nesnášenlivé částice. A jestliže se mají dva elektrony u sebe snášet, tak ten jeden elektron, když jsou tady dva nějaký ty elektrony, tak se musí něčím odlišovat. Potom se snesou. A jediný, či se můžou odlišovat, když jsou stejný, je jejich rotací. Takže tady nějaká osa a jeden rotuje doleva a druhý doprava, jeden po směru a druhý proti směru hodinových ručiček. Říká se tomu spin a ten spin se značí minus jedna polovina nebo plus jedna polovina. Čím je to, proč zrovna jedna polovina? No protože spin charakterizuje toto. Když tady budeme mít částici se spinem jedna polovina, tak to znamená, že stačí otočit o půl, vlastně o 180 stupňů a vypadá stejně. Jo? Takže spin jedna polovina znamená, že se stačí otočit o jednu polovinu. A buď to se točí na jednu stranu, anebo se točí na druhou stranu. A tím se ty elektrony odlišují, že jeden se točí na jednu stranu, druhý na druhou a díky tomu spolu vydržej a jsou schopni tvořit jakoby elektronový pár. My si ukážeme ještě spin 1, když už jsme u těch spinů. A vám to tady ukážu. Spin 1 znamená, že částice vypadá stejně, když se otočí o 360 stupňů. Takhle máme spin 1. A musíme ho otočit o 360 stupňů a dostaneme se zase do spinu 1. Takové částice taky existují, je to vlastně, dá se říct, nejpřirozenější částice, která se otočí o 360 stupňů a vypadá stejně. U toho elektronu je to divný, že stačí se otočit. Tak kdybyste měli dva obliče, zádu a vepředu. No a potom také existuje spin 2. To je obskurní spin, kdy musíte se otočit dvakrát, abyste vypadali stejně u spinu 2. To už jsou takové zajímavosti malého světa. K tomu se dostaneme ale příště nebo někdy. To teď není vůbec jako důležité pro naše vysvětlování atomu. No a takže tady se vejdou dva elektrony, když máme dva protony. Jsme na heliu. Helium má dva protony a dva elektrony. A jeden právě má spin minus jedna a jeden spin plus, teda minus jedna polovina plus jedna polovina a jeden se točí na jednu stranu a druhý se točí na druhou stranu. Jo, takže se také točej a nějakým způsobem spolu v tom prostoru fungují. Si vezmu ještě tady papír. A podíváme se jo, když tady máme teda to jádro. Tak tady máme ten jeden proton a ten elektron je v takové kulové sféře. Kulová sféra, jo, kulová sféra, což je nejenergetičtější, nejlepší věc v třirozměrném prostoru. A tam se nějakým způsobem jakoby vegetuje, jo.
ale má určitou energii a podle toho se bude chovat. A potom máme teda druhý elektron, který bude ve stejné sféře. Více jich tam nevejde. Když budete chtít další sféru, tak... Oh, to je šišoid. Tak tady by se vešlo těch elektronů už víc, podle toho, kolik by tady bylo protonů. A jdeme tomu, bylo prostě třeba 4 protony, což by bylo třeba berylium, anebo 6 protonů, a to by bylo uhlík. A tady by ty elektrony teda přibývaly, byly by tady v té druhé sféře. 1, 2, 3, 4, 5. Nějak by se kolem ty druhé sféry, v ty druhé sféře by se nějakým způsobem takhle měly existovat. No, jenomže, jelikož jsou to částice nesnášenlivý, tak oni nemůžou tak existovat všechny spolu. Protože můžou existovat jenom dva spolu. A zjistilo se, že na první sféře, tady máme, budeme kreslit už jenom jako jádro. Tak, na první sféře sféra je kulová, jmenuje se S a je to energetická hladina 1. A druhá sféra je taky kulová, ale vejdou se tam zase jenom dva elektrony. Si to do modrá, aby jsme to ty sféry měli jako modrý. A ty elektrony, tady jsou dva elektrony a tady jsou taky dva elektrony v ty větší sféře. Jmenuje se S2 a další elektrony, které se kolem toho jádra tvoří, už se musí tvořit jinak. Můžeme si představit, že elektrony, jak kmitají, a jsou to vlastně takový kmitavý částice, tak můžou kmitat buď to sinusoidou, nebo se ta sinusoida dá překlopit a vzniká z toho jakoby jeden kmit, a druhý kmit, takzvané půlka sinusoidy a půlka sinusoidy. A to je to S-ko. Potom se to dá udělat tak, že jsou jakoby dva kmity. Tak. Ale a vrací se zpátky a udělá jako osmičku. A to je prostor, kterému se říká P. Potom můžou být ještě 4 kmity. To znamená, že to máme jeden kmit, druhý kmit. A potom máme třetí kmit, čtvrtý kmit. Takový čtyřlístek. A tomu se říká D. Prostor. Těm prostorům se říkalo kdysi orbity. Později se to přejmenovalo na orbitaly. Protože není to orbit takový plochý, ale je to vlastně takový orbita, je to kulový, jsou tak balónky. Jo, takže takhle a v každém tom v každém tom prostoru můžou být jenom dva elektrony, jo. Jenom dva elektrony. Dva elektrony. Celkem. Taky jenom celkem dva elektrony. To znamená, jeden může být tady, jeden může být tady, jeden může být tady, jeden může být tady a vždycky dva. Jenom se zvyšuje jejich energie, protože těch kmitů udělají v tou rychlosti světla najednou víc. Takže, když tady budeme mít zase jádro, tak, takže tady máme kulovou sféru 1, tomu se říká S1, tam máme dva elektrony,
Potom máme kulovou sféru. 2. Tam máme taky 2 elektrony. No a v té sféře S2, v té sféře 2 je právě kulová sféra S2 a potom ještě tam je, potom tam je právě jakoby vrstva P. Ta se dá nějak takhle ukázat, takhle funguje vrstva P. Ale je to je furt to vrstva P, takzvané, ono by se to mělo 1S, 2S, jo, takže aby se tam dali další čísička, že S je na S2, tady dáme teda 2P, že je to furt vrstva 2, potom máme ještě 1P, tam můžeme udělat, a ještě 1P dozadu, jo. Je to podle vlastně... X, Y, Z souřadnic. Takže máme 2P, tady máme druhý 2P a další 2P a ten jeden je P, Y, P, X a P, Z. A v každém můžou být jenom 2 elektrony. A celkem těch elektronů teda v té vrstvě 2 je těch 8. Tímto způsobem, kdyby jsme měli vrstvu 3, další, tak ta by byla, ta kulová, ta 3S vrstva, S3 nebo 3S by se měla spíš říkat, jo, tady by to mělo být spíš 1S a 2S. Jsou to, ono se to značí někdy tak a někdy onak, tak jsou to, má další energetickou hladinu. My si to můžeme ukázat i názorně lépe. Prostě ty elektrony v těch jednotlivých vrstvách nemají úplně stejnou energii. Ta energie je nejmenší vždycky u orbitalu S, potom je vyšší u orbitalu P a potom u orbitalu D. Tady máme jako obrázek, kde je krásně vidět, že máme jádro, kde jsou protony, a potom je první vrstva, kde můžou být 2 elektrony, ty se říká K, potom je vrstva druhá, L, kde může být 8 elektronů, jo, tady můžou být 2 elektrony, ve vrstvě 2 můžou být už 8 elektronů. A ty elektrony můžou být 2 ve vrstvě S a potom ještě tam taková podvrstva, jsou různý podvrstvy a ta druhá je P. Ta P, tam je 6 elektronů, ve verzi PX, PY a PZ. Jo, protože je to třírozměrný. A tady budou 2, 2 a 2 elektrony. Ty mají stejnou energii. Je takzvaně ten orbital je třikrát stejně degenerován, co tomu říká, že má tři stejné energie. Takže je orbital S, tady když dáme energii, tak je orbital 1S, potom je orbital 2S a potom je orbital 2P. U třetí hladiny už se vytvářejí i orbitaly D, protože jsou velký, protože se zvětšuje ten rozměr toho atomu, takže potom už je tam i vrstva 3S, 3P a 3D. Ono to potom ještě trošku se zesložiťuje tím, že některé hladiny mají trošku jinou energii než jiný těch jednotlivých orbitalů, ale dá se říct, že když ty elektrony přistupují k tomu protonu, tak nejdřív zaplní vrstvu K, to znamená vrstvu s dvoma elektrony, dostanou se, aby jsme to viděli, dostanou se do helia
A potom začnu zaplňovat vrstvu. 1, 2, S, to bude vrstva S, a tady těch 6 elektronů zaplní vrstvu PX, PY, PZ. A to je druhá vrstva, takže 2S, 2P. Zase 3S, 3P, 3S, tam je jeden orbital a tady jsou třikrát degenerovaný. A postupně se zaplňují podle toho, jak se zvětšuje ten prvek. A tady už jsou právě orbitaly D, a je to vlastně, a jmenuje se to přechodní prvky, protože tady se nejdřív zaplňují orbitaly 4S, potom se dovyplňují orbitaly 3D, ještě z nižší hladiny valenční, protože elektrony z vrstvy 3 v Dčku mají větší energii než ve 4C v Sku, jo. Je to takový zajímavý. Dá se o tom víc mluvit. A potom zase zaplňují orbitaly P. Potom ještě jsou orbitaly F, ty jsou u těch velikých prvků. A vždycky to dělá ten oktet, tu osmici, jo? Plus samozřejmě orbitaly D a těch orbitaly D se zaplňují pěti elektrony, pěti, dvouma, dvakrát pět elektronů, to znamená deset elektronů, protože těch orbitalů D, a je to Dčko, je pětkrát D, jo. Oni se značí, tady je máme i nakreslený, ty orbitaly D. Oni mají pět možností, jak v prostoru fungují. Uprostřed je vždycky jádro, jo, tam je jádro. Vy jste to ještě znova viděli, takže ono... Ne vždycky to člověk vlastně je schopen si všechno uvědomit, takže vevnitř je jádro, to jádro je někde vevnitř, tam je jádro. Tady je taky jádro vevnitř, jsou vevnitř ty jádra. A kolem toho jsou ty orbitaly. Tady máme ty PX, PY, PZ a tady potom máme pětkrát degenerovaný orbital D při větších prvkách, kde je víc elektronů a do každého se zase, ale pozor, do každého se zase vejdou jenom dva elektrony, protože jsou jeden s jedním spinem, druhý s druhým spinem a takže tady máme jeden elektron a tady máme třeba někde druhý elektron, prostě a oni tam také kmitají spolu, takže vždycky jenom dva elektrony, dva elektrony, dva elektrony, dva elektrony a dva elektrony, což dává celkem deset elektronů. Pět párů a to je těch 10. To je těch 10 prvků zde, to znamená titan, vanad, chrom, mangan, železo, kobalt, nikl, měď, zinek a to skandium, k tomu patří taky, jo. Takže máme skandium, titan, vanad, chrom, mangan, železo, kobalt, nikl, měď, zinek. Těchhle 10 prvků má vlastně jako se zvětšuje počet protonů a celkově se tam udělá až 10 elektronů. Těch 10 elektronů je tady u zinku, který má víc, jo, tady máme 21 skandium a zinek má 30, takže od vápníku tady jeden elektron, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý, podle toho, jak se roste protony. A dá se říct, že tím se tvoří hladina vlastně Dčková, kde máme se zaplní nejdřív první orbital D dvoma elektronama, druhý orbital, třetí, čtvrtý, pátý. První orbital má, nikdy nevíme, který z nich je jako první, oni jsou stejně degenerovaný, to znamená, že závisí kam, jak ten elektron se rozkmitá a všechny mají stejnou energii, takže první orbital je u skandia, tam se vyjdou dva a u titanu, potom další dvojička, potom další dvojička, dvojička a dvojička, takže zinek má zaplněný, by měl mít zaplněný všechny D orbitaly, ale třetí vrstvy, nikoliv ty čtvrtý, proto je to přechodný, takzvaný přechodný prvky, protože se doplňuje zpětně vazba 3D až po tom, kdy se neří doplní vazby elektrony v orbitale ve čtyřce SP, potom se doplní D a potom se doplní 5S, 5P a zase D. A k tomu, když jsou už větší ty
prvky, tak se tam ještě dávají další orbitály, tam vznikají FK. Jo, a to už jsou tyhle ty velký, to už jsou tyhle ty velký prvky, takzvané lantanoidy, aktinoidy, kterých je 14, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedna, dva, na tři, na 14. To znamená, že kolik je těch F orbitalů? No, sedm párů. Jo, teď se vejde sedm, takže ty jsou sedmkrát energeticky degenerované na stejné hladině. Jo, 14, to znamená sedm párů elektronů. Jo, tady je vlastně osm elektronů zase plus 10 elektronů v Dčku. A zase, a tady máme 8 plus 10 a plus 14, takže tady máme 8 elektronů plus 10 elektronů a plus 14 elektronů, takže tady máme těch 18, o tom jsme se bavili, a tady 24, tehdy jsem možná řekl 36, ale je jich 32, jo, na tyhle ty vrstvě, na tyhle ty vrstvě čtvrtý, pátý a podobně, což je vrstva už prvků páté periody, jo, protože tam si doplňuje ještě čtvrtá vrstva Dčku a šesté periody a dál. Jo. To už jsou velký prvky, kde už jenom ty SK a Pčka nestačí. No, takže takhle to funguje. Ty orbitaly se teda skládají postupně. Takže když máme třeba ten vodík, tak vodík má, ono se to kreslí tak, že má vrstvu 1. Takového chlívečku se to dává. A tam je jeden elektron. A to je 1s. A k tomu má samozřejmě jeden proton. Jo. Takže to tady máme červeně zase ten elektron. Potom je helium. Ten má taky orbital 1s. Tady se značí, že jako takhle, 1s1 jako, že má jeden elektron. A tady je jeden elektron. A jakož má druhý proton, tak se do ty vrstvy dostane ještě druhý elektron. A ten druhý elektron právě, jeden elektron se točí na jednu stranu, tady třeba je jeden elektron. No a tady, když mají být dva elektrony, tak se musí jeden točit na jednu stranu a druhý se prostě podívá, na kterou stranu se točí, a začne se točit na druhou stranu, jo. Musí se točit proti sobě, aby měli opační spiny, a proto se to značí špičkou takhle, jo, že má tu osu, jakoby, že je opačně orientovaný v rotaci, takhle se to značí. Takže to je orbital první. A více tam elektronů nevejde do toho prvního orbitalu a značí se to 1s2. To je ten vodík a to je ten helium. A konec. Potom už je vrstva 2, energetická hladina, vyšší. A tam máme prvek litium. No a prvek litium má orbital za první. Ten první, jako má vodík, takže tam má. Takže má 1s, v tom má dva elektrony. Jeden nahoru, druhý dolů. A potom má druhou vrstvu s vyšší energií a tam jsou. Tam je orbital 2s a je tam jeden elektron. Víc jich nemá, protože litium má tři protony. Takže tady je 2s1.
A tomu se říká vlastně elektronová konfigurace vrstvy. A tohle je vrstva valenční. Jo, pozor, toto je vrstva valenční. Vodík má valenční vrstvu tuto. S heliem. Ale ten má i doplněnou, tu, tak proto je nereaktivní. Je to vlastně inertní plyn. Skoro inertní, no helium určitě, no, až třeba xenon a se dá trošku zreagovat. Takže litium má ten jeden elektron, a to je právě ten elektron, který mu potom sbírají třeba ty halogeny a vytvářejí se ty halogenové soli, protože tady je jeden elektron. Jo, víc jich nemá. A on právě, když se ho zbaví, tak se dostane do zaplněné ta valenční vrstva jako zmizí a je valenční vrstva, nebo valenční vrstva, doplněná vrstva, ona vlastně zmizí, protože ten elektron zmizí. A valenční vrstva potom ta poslední bude doplněná a bude v konfiguraci 1s2, což je konfigurace helia. Ono se to i tak značí někdy, že máme vlastně konfigurace lítia je konfigurace helia, a 2S1, takže se to někdy značí, místo to je na S2, jo, aby se to nemuselo celý vypisovat, protože některé ty konfigurace potom těch plynů argo jsou veliký, jo, takže potom samozřejmě máme berylium, no a ten má zase 1S2, a 2S má taky, takže tady to má doplněný. No a jakož má 4 protony a 4 elektrony, tak zase se doplní hladina dvouma elektronama opačných spinů. Takže konfigurace 2S2, neboli konfigurace helia s dvěma S2. Tak. A takhle můžeme pokračovat. A ještě budeme pokračovat, musíme, protože to by jako nestačilo, protože potom teprve, teď se to teprve rozjede, jo. Po berylliu máme prvek bor. Máme bor, ten má 5. Takže když se podíváme na bor, potom se podíváme ještě na uhlík, který má 6. 6 protonů. Teda 5, bor má těch 5, 6 plus, uhlík, potom je dusík, kyslík. A tam ty si dáme potom ještě dolů, protože se nám tady nevejdou. Takže, my už budeme pokračovat v tohle ty tendenci, takže tady máme konfiguraci vzácného plynu helium. A k tomu je orbital, 2s2. No a další, protože to má 5 protonů a 5 elektronů, tak ty další elektrony, tady jsou taky ty dva, takže tady je ten jeden další. A je to orbital 2p. Třeba X a je to 2P1. Potom je uhlík. Ten má, já to tady ještě asi nedopíšu, ono se to bude totiž nafukovat. Zase konfigurace vzácného plynu. Nicméně ten uhlík má ty tři, tam už se začíná jakoby, ono se to potom dělá takhle, jo, že jsou vlastně jakoby tři Pčka. A jsou tři Pčka, jo. Máme tady PX, PY, PZ. No a ono to funguje tak, že tady je teda ty dva, v té hladině 2S2. No a tady se dá jeden elektron. A teď pozor, ten druhý elektron se nedá sem, ale dá se do orbitalu druhého stejně degenerovaného
energeticky a on si energeticky zaplní, protože ty elektrony, víte co, tady to je už pro něj složitý, protože on se musí točit na jednu stranu a na druhou. Takže pro něj je lepší, když si doplní ty energie těch orbitalů, takže bude po jednom, protože on je nesnášenlivá částice, on nemusí, on v těch orbitalech, tady v těch orbitalech, on tam může být sám, v těch orbitalech P, jo, v jednom, druhým a ve třetím bude po jednom, on si to tam bude kmitat sám, tak tu osmičku si tam bude kmitat kolem toho jádra, jo, to nepotřebuje, on nepotřebuje mít tu kulovou plochu orbitalu S, kde musí se dva vždycky spolu bejt a jeden kmita na jednu stranu na druhou a potom v tom péčku nepotřebuje bejt jako narvaný v jednom, jenom v jednom tom, v té osmici dva elektrony, když to není důležitý. No, takže vidíte, že má čtyři valenční elektrony. Za určitých okolností se potom i stane, a někdy se to stane, že právě v rámci přeskupení, aby nebyly dva u sebe, protože ty elektrony nechtějí být úplně u sebe, když nemusí, tak se stane to, že ten jeden elektron přeskočí do toho prázdného chlívečku, takže do toho prázdného orbitalu. Takže tady bude takhle čtyři. Jo? To by znalo 2S1 a tady 2P1, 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 X, Y, Z. A to chce trošku energie, ale ta energie přijde právě díky tomu, že bude tendence se vazbit. No, už jste někdy slyšeli, proč je uhlí, že je uhlí čtyřvazný? No, to je právě tímhletím. To je právě tímhletím, že má čtyři vazební elektrony a čeká na doplnění tě valenční sféry dalšími čtyřmi elektrony. Takže tak, dusík to má podobně, jenom je tam prostě, takhle, tři elektrony v těch třech péčka, zase jo, 2S2 a tady 2P3 celkem, jo? No a kyslík, proto taky rád tvoří potom trojní vazby, jo? To se potom o tom ještě budeme dívat, protože on rád vytváří trojní vazby, protože přesně mu to tady vychází, že přijme další tři elektrony, aby měl pár a byl doplněný do osmice, jo? Protože tady má pět, tak aby byl doplněný do osmice, tady potřebuje čtyři elektrony celkem, aby byl doplněný do osmice, uhlík je čtyřvazný, dusík bývá často díky tomu třívazný. A kyslík, zase a tady je jeden dolů, protože už těch elektronů má 6. No a dostáváme se právě ke konci periodické tabulky z hlediska pravé strany. Je to zde, to znamená, už jsme si řekli, jak vypadá uhlík, dusík, kyslík, jak má ty elektrony daný, takže tady už u toho kyslíku je raz, dva, tři, čtyři, pět, šest valenčních plus dva v hladině první eskovitý orbitalu, takže 8 elektronů a 8 protonů a proto je tady taky osmička. No a teď už se dostáváme k prvnímu halogenu, to znamená, no prvnímu, ano, fluor je první halogen s nejmenší vrstvou a oni ostatní ty halogeny vypadají stejný a potom v těch skupinách vlastně ty elektronové konfigurace jsou velmi podobný, jo. A to je taky důvod, proč se chovají v ty skupinách podobně, protože mají podobně sestavený ty elektrony v ty valenční sféře, protože ta valenční sféra se opakuje a ty podvalenční sféry, jim to je tak nějak jakoby jedno, protože ty se reakce většinou neúčastní, když nedojde k nějaký zvláštnosti, jako všude. Jo, takže po kyslíku je fluor, takže když se podíváme na fluor, tak zase jo, má konfiguraci vzácného plynu, helia,
Vzácně, on zase tak vzácně nejsou, on jich asi 1% celkem všech těch vzácných plynů, ale oni spíš jakože nereagují, že se s nima nesetkáte, protože nejsou žádný sloučeniny s nima, jo. A to má ty dva elektrony, že jo, a potom má právě ten orbital kulovej, ten je právě 2s, tam má 2 a potom má 3x degenerovaný orbitaly p, to znamená 2p, x, py, pz a ta má vlastně, takže tady má také 1, 2, tady má 1, tady má 2, tady má 3, potom má 4 a tady má 5 a tady má jediný lichkej a to se mu právě vždycky hodí, protože když má takový lichej elektron, tak když se tady podíváme na třeba litium, což je alkalický kov, tak tady tam má zase taky jeden elektron, tak ten jeden elektron se spojí s tím jedním fluorem a je z toho fluorid litný, nebo podobně existuje sodík, fluorid sodný, chlorid sodný, bromid, všichni mají takovou elektronovou konfiguraci, jenom místo dvojky je tam potom trojka, protože ta hladina už je 3 a díky tomu on potřebuje ten jeden elektron a díky tomu je vlastně tvoří ty vazby už jenom jednoduchý vazby. Ale taky jsme se dívali, že takový kyslík, ale u fluoru to teda bohužel nefunguje, fluor je silnější než kyslík, takže třeba u toho kyslíku, to máme tady, elektron konfiguraci, má tam 2 elektrony volný, no tak co se stane, že jo, ten fluor prostě si od každého kyslíku ten jeden elektron stáhne, protože on má tady vlastně takhle by to, takhle, pozor, teď jsem to nakreslil tak, jak by to fungovalo za normálního stavu. Stejně jako třeba ClO2, že by vznikl FO2, ale to nikdy nevznikne, jo, protože fluor nikdy nedá víc elektron, nedá elektrony od sebe a nedej bože 2, takže tahle ta věc jakoby není, ale měla by být, ale není, u chloru už to tak je a právě u oxidu fluoru je to opačně, ten fluor potřebuje ten jeden elektron a je strašně agresivní a ten kyslík je taky agresivní, ale méně než fluor a má 2 elektrony, které se fluoru hodí, takže je to opačně. On si prostě ukradne oba 2 elektrony kyslíku, takže ono je to opačně v reálu a je to tak, že máme kyslík a máme tady jeden fluor, druhý fluor, tady jsou ty elektronové páry nevazebné. Dneska už, a tady právě ten kyslík, který má 2 nevazebné elektrony a tady je právě těch 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tady je ten 1 a tady jsou ty 2 elektrony vazemné, to jsou ty 2 šipičky v těch 2 orbitalech a tady je ten 1 elektron v tom orbitalu P, který potřebuje doplní si ho od kyslíku, takže ono to je potom takhle, jo, že od kyslíku si vezme jeden a doplní si hladinu, jakoby. No a druhý fluor, kdybychom si vzali druhý fluor s těma orbitalama P, a zase, jo, on má tady ty, a má tady ten jeden, tak si vezme ten druhý elektron a dá si ho sem hezky. A kyslík má smůlu. V tomto případě fluor zoxidoval kyslík, nikoliv kyslík zoxidoval fluor. Je to vlastně difluorid kyslíku. Je to vlastně difluorid kyslíku. Jo. Protože tady je v oxidačním stupni minus 1 fluor a tady ten je v oxidačním stupni plus 2, protože mu byly sebrany 2 elektrony. Tak. A potom už, ano, a potom dochází k tomu, že už je poslední elektron. Poslední elektron tam chybí. A to je vlastně
neon, který má celkem 10 protonů, takže má 10 elektronů, takže ta elektronová konfigurace znamená, že má tu elektronovou konfiguraci helia, plus má teda orbital 2s a má orbitály 3x2p, krát 3, že jo, a tady má elektrony raz, 2, raz, 2, raz, 2, raz, 2, a takže je jakoby, stálý, protože už nepotřebuje žádný elektrony. Má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, má oktet a tomu stačí. A tady se taky vysvětluje, proč je to oktet. Oktet je to proto, že více v tom prostoru těch elektronů tam nevejde, to je takzvaný oktetový systém, který takhle byl nastavený díky třírozměrnému prostoru, protože ty 3Pčka jsou proto, že je třírozměrný prostor. Potom jsou samozřejmě už mezeřené orbitaly a ty mezeřené orbitaly dělají takzvaný, tam se těch elektronů vejde víc, to znamená, že potom v těch valenčních vrstvách je víc, ale oni se zase skryjou, oni se zase, to jsou ty velký kovy, nebo ty přechodný velký prvky kovový, ale kde to máme? To tady nevidím. Ale pozor, než se doplňuje hladiny 4 a potom se doplní hladina 3D, a takže on se to 3D moc jakoby tě vazeb nezúčastňuje, i když uvidíme. Jo, není to zase až tak jasný. Ale ta valenční sféra je vždycky takzvaná oktetová, anebo takzvaná nadoktetová, kde těch, to jsou tyhle ty prvky kovového rázu. Kovového, protože potom těch elektronů je hodně a ty elektrony vydělají takovou elektronovou polívku a jsou schopni vlastně mezi sebou se jakoby spojovat ty jednotlivé atomy toho kovu a vytváří to vlastně tu kovovou strukturu a ještě je to vodivý díky tomu, že těch elektronů už je tam hodně. Jo? A pozor, jak jsme si řekli, tak když tady máme třeba ten fluor, tady máme kyslík a tady máme ten, sice jsem to dal jako opačil, ale ono je to jedno, aspoň si to procvičíte, ten neon. Aspoň si procvičíte, že všechno není nalajnovaný úplně, že potřeba taky zapojovat mozek, takže tady máme ty 2S, 2, tady máme PX, PY, PZ, to máme to samý tady, to máme to samý tady a to máme to samý tady. No a tady jsme si řekli, že je to celý obsazený, je červená tady, obsazený elektronama. Tyhle ty mají trošku menší energetickou hladinu než tyto, ale jsou ve stejné valenční sféře. Zase ta energie není tak, je nakvantovaná, takže stále je to v jedné hladině. A pozor, tady právě si teď znova ještě ukážeme. Tady máme ten kyslík, který má tady dva elektrony v orbitalech P. Jo, 2S2, 2P. 4 a tady máme fluor, který má znova to tady ukážeme, tady má ten jeden elektron, což znamená, že má 2P5, celkem 7 elektronů. No a jak jsme si říkali o ty vazbě, takže když se mu, nemám ještě nějakou barvu, tady ještě bych mohl mít tady jenom barvu. S těma barvama je to lepší. Jo, takže on si ho jako vezme, ten jeden kyslík, když se s ním slučuje. A druhý fluor si vezme ten druhý kyslík, jo, ten taky fluor. Proto je to potom OF2. A tím, že si ho vezme, tak tady se dostane a začne mít stejnou konfiguraci jako ten neon. Takže má konfiguraci neonu a to je to, čeho chce dosáhnout. No, tak to je a tak se snaží chovat všechny prvky. Chtějí dosáhnout konfigurace vzácného plynu, ať už předchozího, což dělají ty
prvky alkalických kovů, alkalických zemin a potom některý, tady už je taková směs, anebo právě dusík, kyslík, fluor se snaží dostat konfigurace vzácného plynu prostě následujícího. Ono to potom je tak, že vlastně se to kreslí, jo, že ten fluor, který má teda samozřejmě o elektron najednou navíc, takže se kreslí samozřejmě, že má oxidační číslo minus jedna a kyslík má tady oxidační číslo plus dva, protože mu se budou oba dva elektrony. To jsou právě ty oxidační čísla. Záporný jsou tam, kde ty elektrony jsou a kladný jsou tam, kde ty elektrony zmizely. Potom jsou sam... Ale ne, oni úplně nemizej, jo, ta vazba není taková úplně jontová, jak jsme si říkali u některých prvků, ale prostě před fluor to táhne k sobě. No a když se podíváme na chlor, tak chlor, no a teď, jak má tu jak má ty elektrony naskládaný? No, budete vědět, tak chlor má konfiguraci vzácného plynu helia a potom má všechny ty elektrony doplněny. Takže se jakoby řeší, že má konfiguraci, to bychom to museli dát, ty všechny čtvečky tam napsat. A proč? Nebudeme to dělat. Napíšeme si, že je to konfigurace vzácného plynu neonu a plus má takzvanou třetí vrstvu, to je ta třetí perioda a tam má zase samozřejmě připravený prostory, orbitaly, kde máme 3P a 3S. A zase se tam doplňují elektrony. Je to stejně jako fluor, jo? Oni jsou pod sebou, jo? Takže mají 7, jo? Ve valenční sféře. Takže zase 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže taky chce jeden elektron, ale... A tady už ten fluor je hodně elektronegativní, jo? Protože on je malej a ty elektrony prostě žere z toho, to jádro je blízko, jo? To jádro je blízko, ale ten chlor už je větší, takže se tady stane to, že to nebude ta šipka tímhle směrem, jo? Kdy ty elektrony budou odsávány směrem k fluoru, aby se stalo OF2, ale bude to opačně. Od toho chloru, ten kyslík je schopen v tomto případě napadnout chlor, i když on je velmi agresivní, ale kyslík je ještě víc agresivní, protože je menší, zase menší, on je o hladinu výš, takže ten chlor je o hladinu níž, takže ten chlor je podřízený tomu kyslíku, protože to jádro má dál od sebe, to jádro to nedokáže tolik kontrolovat, ty plusový jádro, ty mínusy těch valenčních vrstvy, která je nejdál od něj. A dojde k tomu, že vlastně si ten kyslík to tady vezme, ten jeden elektron od jednoho chloru, od druhého chloru, potom mám ještě od druhého chloru, že od Cl si vezme další elektron, aby si zaplnil za prvý tuhletu a za druhý tuhletu hladinu. A ten chlor od ten elektron přijde, takže chlor se stane, bude zoxidovaný a kyslík bude zredukovaný. A právě místo toho, co jsme se tady bavili, místo FO2 už vznikne, ta FO2 nevznikne, ano, FO2 nevznikne, vzniklo OF2, tak oxid chloričitý vznikne právě proto, že tady jsme si teda ukázali to na... Protože ten kyslík tomu chloru bere ty elektrony. Nicméně tady, když vezmeme dva chlory na kyslík, tak je to jako analog, já jsem to chtěl ukázat jako analog, že je jakoby Cl2O taky, jo? Že je to opačně. Jo? Tady totiž máme... plus 2, minus 1, ale dvakrát, že jo? A tady máme, tak znamená, halogen je v záporném stavu u fluoru, ale u kyslíku
Je to opačně, u kyslíku je to opačně, kyslík vlastně je agresivnější v tomto případě, takže on má plus 2 tady, to jsou tedy ty dva elektrony, ta minus 2, minus 2, to je důležitý, pozor, minus 2, a tady je plus 1 dvakrát, jo, a to je oxid chlorný teda, to je oxid chlorný. Potom je oxid chloritý a oxid chloričitý. A ještě oxid chloreční. Takže za halogenama je schopen takhle zamávat jenom kyslík. Jenom fluor je sám schopen zamávat s kyslíkem. Ostatní halogeny jsou kyslíkem. Neexistuje verze OCl2, jo? To neexistuje. Jo? Vždycky je to Cl2O, ale OF2. Máme tady u bromu je to už zase složitější, oxidy bromu, oxidy jodu, ale taky existují, ale tam zase jde o další věci. Tak, no, já si myslím, že dneska to trošku skončíme, budeme pokračovat příště, protože ono to je hodně. Ještě, ale to jsem vám chtěl ještě ukázat. Poslední věc, aby jsme v tom měli ještě jako, protože bychom to do příště mohli taky zapomenout. Jo, znova tady si teda ukážeme, že to je vlastně výřez toho atomu. A ono to funguje tak, že vlastně, když máme to jádro, tak, ta vrstva první, zase bych to měl udělat modře, je ta vrstva K a je to takzvané hlavní kvantové číslo. To znamená, elektrony tam mají stejnou energii, jsou tam stejně degenerovaní, oni jsou stejně, jenom mají každý jiný spin. A je to teda vrstva S, kulová, orbital S a tím to končí, jo? Víc se tam nevejde, tam jenom prostě dva elektrony, jo? Dva elektrony a je to každá vrstva S, ať je to první vrstva S, druhá vrstva S, třetí, čtvrtá, pátá, jo? Jsou to takový koule a v tom jsou vždycky právě ještě ty motýly těch Pček a ještě, nebo Dček a ty osmičky těch Pček, jo? No a potom máme teda vrstvu další. To je vrstva L a to je hlavní kvantový číslo N2. No a u toho Lka už právě jsou ty orbitaly P, protože tam už je těch 8 elektronů a těch 8 elektronů si samozřejmě do jednoho Sk nevejde, tak jsou tam právě ty orbitaly P, které jsou třikrát jsou tři po dvou, to jsou tyhle ty, ano, to jsou tyhle ty, orbitaly P. No a právě orbitaly P jsme si řekli, že mají trošku větší energii než orbital S, proto se taky vždycky se nejdřív obsazují orbitaly S a potom teprve orbitaly P, jo? Nejdřív se vždycky orbitaly S a potom orbitaly P. Ono potom se to zase ještě zesložití, ale to až zase někdy příště. Tak je tady hlavní kvantový číslo N se rovná 2, ale je tady podslupka, jakoby, to znamená, je tady taková podslupka, nebo nadslupka, tak dejme tomu, že tohle jako je hlavní slupka, to L2, a máme tady vlastně ještě jakoby jednu takovou vrstvu energetickou, teď už nebudeme brát, že jsou to dráhy elektronů, ale je to taková energetická vrstva kolem, taková jako energetická vrstva kolem toho protonu. Těch protonů už tam musí být samozřejmě víc, to je jádro, těch protonů už tam musí být třeba těch 10, že jo, protože víc jak dva prostě. Jinak když tam bude méně jak dva protony, to znamená, nebo méně jak tři protony, jeden nebo dva, tak se vůbec ta vrstva nevytvoří, ta druhá. No a tyhle ty už mají vlastně, tyhle ty elektrony mají vyšší energii než tyhle ty, jo, a ještě právě tady takzvané vedlejší kvantový číslo, jedno je L se rovná 0 a jedno se rovná L se rovná 1. U kvantového čísla, tady to vidíme, jo? L se rovná 0, L se rovná 1. Je to vlastně proto, že ty SK je u toho L se rovná 0 a Pčka je u toho L se rovná 1. Když budeme mít další vrstvu,
energetickou trojku, N se rovná 3, tak tam máme SK, Pčka, Dčka, takže máme 1, ta 0, Pčko 1 a Dčka jsou jako druhá vedlejší kvantové číslo, se tomu říká. To je kvůli tomu, že všechny ty elektrony v tom kvantovém čísle mají stejnou energii, a takže se dá říct, že v ty hlavní kvantovní čísle, tady třeba v ty dvojce, vlastně to ty SK, ty elektrony v SK mají trošku menší energii než elektrony ve vrstvě P. Nicméně i přesto jsou v jedné valenční sféře a komunikují spolu a jsou schopni se mezi sebou potom ještě víc dorozumívat. To si řekneme někdy příště. Takže takhle se ty elektrony vrstvy jakoby nějakým způsobem takhle tvoří. A já vám asi až příště, a nebo i teď to ukážu, příště to možná zopáknu. A můžeme se podívat, když se to prosvítí, tyhle ty vrstvy, takže to jsme si dovysvětlili, jak to vlastně je, s tím orbitali, že to jsou vlastně vedlejší kvantový čísla. A jo, to je důležité, to ještě vám dneska řeknu, abyste věděli to o tom kvantovém čísle. Proč vlastně se řešilo to, že elektron může být vlna a proč to nemůže být kulička? Protože mezi těma jednotlivýma vrstvama ten elektron může přecházet, jo? Ten elektron může přecházet z vrstvy 1 do vrstvy 2, tak to může přecházet ten elektron pomocí takzvaný excitace, ale přesně pomocí určitýho dávky. Ono se to dělá jako energie, která se značí kvantově Planckova konstanta s frekvencí, nebo HF. On se ten elektron víc rozkmitá, jakoby, jo, a dostane se do vyšší valenční sféry a potom zase zpětně ten elektron se může zpětně relaxovat do ty spodní vrstvy, jo, kdy dochází vlastně k relaxaci a relaxuje tím, že může někdy emitovat emise energie právě. Ne někdy, ale určitě, protože on se ty energie musí zase zbavit. To je zase ta energie HF. A to právě může udělat jenom vlny. To nemůže dělat jakoby, nebo nemůže, protože tam je, kuličky by to dělaly spojitě, jo, ta kulička. Ta kulička by takhle pomalu přešla, jenomže elektron udělá je tady, anebo je tady, tady, anebo tady. A to jsou takzvané právě ty kvanta, a proto jsou to kvantový stavy, a samozřejmě čím je větší kvantový číslo, tím má elektron a vůbec částice větší energii kolem toho jádra. A tak ano, a tady máme obrázek, jak je to potom vidět. Tady máme vlastně střed, tady je vlastně vidět ten orbital. Jsme si označili zeleně. A já teď nemůžu najít zelenou. Tady máme zelenou. Aby jsme furt se snažili být ve stejných barvách. On to tady je tak jako divně značený, takže no, tady to líp, tady se mi to líp bude psát. Takže tady máme orbital S. Jedna, potom máme orbital 2s, je větší, má větší valenční sféru, má tam elektrony s větší energií, takže je tam větší kvantový číslo. Potom jsou tady orbitaly p, a potom je tady zase orbital už třetí s, jo, takže to je vlastně první hladina, druhá hladina. Druhá hladina s orbitaly P, tady to vidíte v ty tabulce, jo, no to s tím jakoby je vidět, jak to je. A takže ty orbitaly P mají
stejnou energii, ale mají trošku jiný tvar, můžou mít ono tam ještě magnetický číslo do toho, jo, ale to si dneska nebudeme o tom povídat. A tady orbital 3, takže tady vlastně první hladina, druhá kvantová hladina elektronu valenční, když budeme brát jakože to valenční vrstva A3. A ono se to potom spojí, jakoby nalepí na sebe, protože máte první hladinu, a tím máte druhou hladinu, třetí hladinu, čtvrtý, ale je to taková obrovská koule složená z těch mnoha hladin a uprostřed je jádro s protony. A ty elektrony, potom si ještě povíme, jak ty elektrony v tom orbitalu fungují, ale už jsme si řekli, že tam kmitají a že můžou tam mít maximálně dva elektrony v jednom orbitalu, protože více jich tam nevěde, to je to nesnášenlivá částice a někdy, a oni jsou nejradši sami, takže třeba v těch orbitalech P jsou třeba opravdu po tom jednom elektronu a až když není, tady u toho dusíku je to krásně vidět, u toho dusíku, a i tady u toho uhlíku dokonce, jo, je vidět, že on je schopen být v každém orbitalu jeden elektron, protože prostě tady je to hlavně vidět u toho uhlíku, on by mohl být u něj v tom chlívečku a není, ale je vedle, jo, protože a až když se obsadějí ty orbitály, už tam prostě není místo pro, jako když máte jednopokojový pokoj, dvoupokoják. Tak se neří, půjdete do jednopokojového, no a když už ne, tak budete mít nějakého spolubydlícího. A můžete mít jenom jednoho, a to je ten druhý elektron, který rotuje na druhou stranu, má ten opačný spin. Takže tady je to krásně vidět, tady jsou ty jednotlivé hladiny a je tady vidět, jak se to skládá, jo. Dohromady, je to tady prosvícený, jak se to vlastně tvoří, ty jednotlivé hladiny. No, tím bychom to dneska ukončili. Tím jsme si trošku znova povysedli tu periodickou tabulku prvků, znova jsme si řekli ty jednotlivé prvky, jak se to skládá, to říká se tomu takový výstavbový princip. V některých tabulkách periodických dokonce ty orbitaly S, P, D jsou, tady nejsou uvedeny, ale oni prostě jsou součástí těch valenčních elektronů a valenčních vrstev a bez toho by to nefungovalo. Ten model je určitě lepší, než byl ten základní planetoidní model toho Bohru. Jo? A znova opakuji, ty Pčka a ty Dčka, i to Sko je vlastně taková vlna dokola, je to, ty tvary vycházejí vlastně ze sinusoidy a z toho, že jak vlastně kmitá jakákoliv vlna, jo, každá vlna je vlastně jako sinusoida, že jo. Proto ty síny jsou dosti potom důležitý při těch výpočtech. Tak já se s vámi dneska loučím, snad se vám v tom neudělal úplně zmatek a příště si uděláme třeba zase nějaké reakce, ale už budeme trošku víc vědět, co se děje mezi těma prvkama, ale já si myslím, že se k tomu ještě vrátíme, protože budeme si muset trošku vysvětlit ještě, jak se ty prvky vlastně vážou mezi sebou. Trošku jsme si to už vysvětlili na tom fluoru a na tom chloru. A chloru a fluoru a kyslíku, ale samozřejmě to je takový vysvětlení základní. Tady jsme si řekli ty první vazby, jak si ty elektrony kradou mezi sebou a jak jsou ty chlívečky se doplňují, ale ono toho bude víc a ten chlíveček je prostě jeden orbitál, říká se tomu chlíveček, protože je to čtvercový, kreslí se to čtvercově. Tak se zatím mějte a pěkný den.